A přece je to on. Kdo? Zahradník. Nejzáhadnější zločinec tohoto století. Jeho totožnost a počátky životní dráhy jsou zahaleny tajemstvím. Jméno Zahradník, toť přezdívka, kterou si vysloužil svými botanickými experimenty. Komisaři. Vynořil se z amazonských pralesů, běžel s indiánským kmenem. Na vyobrazení, jak račte vidět, označen křížkem. Tam ho místní kouzelník seznámil s posvátnou masožravou rostlinou, které domorodci obětovali srdce zajatců. Když onemocněla nechutenstvím, uzdravil ji huspeninou ze zmíněného kouzelníka a sám se stal jeho nástupcem. Později ve Spojených státech vypěstoval rychloklíčivou fazoli a dával se vynášet jim rychle rostoucím odenkem do oken bytů, které pak vylupoval. V Kalifornii pojal za choť vdovu po jablkovém králi, pročež se věnoval ovocnářství. Výsledek jeho pěstitelských pokusů? Takzvaná těžkotonážní reneta. A univerzální dědictví. Slavnou tragédku Báru Sernárovou uspal trnem speciální růže, pravděpodobně na stole. Ale pro jistotu ji ihned zneuctil. Odporný.